naší škole je realizován projekt Inovace praktického vzdělávání. Jedná se o projekt, který je v rámci globálního grantu OPVK a tento projekt je spolufinancován ze státního rozpočtu České republiky a z Evropského sociálního fondu. Projekt byl zahájen 1. dubna v roce 2013 a ukončen bude 30. listopadu v roce 2014. Hlavní oblastí činnosti nebo realizace tohoto projektu je vytvoření modulu, což je součást první klíčové aktivity, dále ověřování těchto modulů ve výuce a třetí klíčovou aktivitou jsou odborné exkurze, které budou navazovat na učivo, které tedy studenti proberou a kde budou tedy zdokonaleni v rámci realizace modulů. V rámci realizace tohoto projektu bude vytvořeno 97 modulů pro praktické vyučování a tyto moduly budou zahrnovat hlavní oblasti výuky praktického vyučování. Jedná se o rostlinnou výrobu, chov zvířat, mechanizaci, ekonomiku a podnikání a ekologii. Moduly budou tvořit učitelé praktického vyučování a budou oponovány odborníky z praxe z toho důvodu, aby vyhovovaly požadavkům praxe na naše absolventy. Moduly budou tvořit učitelé praktického vyučování a budou oponovány odborníky z praxe z toho důvodu, aby vyhovovaly požadavkům praxe na naše absolventy.